vás zdravím u dnešního videa. Hnedka na začátku bych chtěla říct, že doufám, že jste všichni v pořádku, protože dnes je to vlastně pár dnů po tom, co se Českem prohnala ta šílená povodeň a některé části zasáhla teda brutálně. My naštěstí jsme teda dopadli jenom tak, že nám malinko zateklo u Adámka v pokojíčku, jak máme vlastně střechu, přechod, tak jsme si pak vylezli na půdu a myslíme si, že to je oplechování komína. Tak jsem se bavila s panem sousedem, jestli by mi někoho nedoporučil na kontrolu střechy, okapů a teda jsme domluveni zhruba za týden, za 14 dní, podle toho, jak pán bude moc, protože teď toho má samozřejmě strašně moc na práci, aby se podíval na tu střechu kolem komína, ale on vlastně říkal, že to ani nemusí být oplechování komína, že to může být jenom nějaké svody nebo drážky svodové, nevím, jestli to říkám správně. A že tím, jak tak strašně pršelo bez přestávky, tak to nestačilo brát a tím se stalo, že tam mohlo trošku zatéct. Takže já klepu takhle na zuby, že u nás teda žádné škody nebyly a chci teda říct, že pokud u vás byly, tak doufám, že to zvládnete co nejlépe a že hlavně se nestalo nic vám nebo vašim blízkým. A já jsem si tak říkala, že bych dneska docela ráda využila té možnosti, než Adámek přijde ze školy a začínám takovéto kolečko přípravy do školy. Bych velmi ráda teďka, vlastně asi 2 hodinky předtím, než přijde domů ze školy, bych si chtěla najít trošku čas sama na sebe a vyjela na kolo. Vypnu počítač a půjdu se najíst ještě. Taky musím vyzvednout tady prádlo z pračky. Čekajte, já mám tady čaj. Teda dneska je to už 3. pračka, kterou peru, protože tím, jak se udělalo krásně, tak toho využívám. Mám všecky, vlastně to mám, jo, je vypráno. Mám vlastně všecky 4 šňůry plné prádla. Při vybalování jsem taky našla tady ten koš, takže ho teď využívám na to prádlo, které jdu věšet ven, ale určitě bych si chtěla koupit spíš něco s, no, víte co, s držadlama? S držadlama, jo. Je to takové, jo, že to nesou takhle, není to úplně ideální. Ale je to lepší než nic. No a protože je krásně a schne to rychle, že jo, tak dávám prát hnedka druhé. Co se týká pračky, funguje super, všechno mi zatím pere, ždímá, odstřeďuje, takže nemůžu si stěžovat. Nám to sem, tady si suším rostlinky a co z toho budu tvořit, to uvidíte. Nebudu prozrazovat, mám to tady teďka 2. nebo 3. den, no už je to dost suché, takže uvidíme tohle taky. Co tady máme nově v kuchyni od včerejška, tak je tady ta líska. Dejte mi vidět, jestli je to líska. Já si myslím, že jo. Našla jsem ji, rostla mezi hořcema, tak jsem ji tam samozřejmě nemohla nechat a plánuju, že ji přesadím. A chtěla bych ji zasadit někde tam dozadu, na tu zadní zahradu. Každopádně tady na mě čeká římské kuře, které si budu připravit, nebo připravit ne, ohřát do mikrovlnky. Mezi tím, co se mi tady ohřívá oběd, tak jdeme pověsit prádlo. Padá mi to, je to těžké. No tady už se mi téměř úplně usušilo jedno to povlečení. Taky jsem prala Adámkovi batoh, tak už ho má taky suchý. Ten můj plán, že pojedu aspoň na hodinku na kolo, nevím, jestli se uskuteční, protože už teď je 1:45, než já se najím, než prostě ještě udělám, co potřebuju, pár věcí tady doma, tak budu muset jít pro Adámka. Takže
Velmi ráda bych dneska ale vyjela, jestli ne teď, tak třeba k večeru, tak uvidíme, jestli to klapne nebo to neklapne. Jak pokračuje plán ohledně toho, že chci jet na kolo, tak je tak, že beru teďka dezinfekci čistič koupelen a jdu umýt umyvadlo. Tady sundám všechny ty bebechy, taky to tady umiju. Jo, musím si dneska teda, jak půjdu pro Adámka, tak pak se musíme stavit do DMka. A vy se mě často ptáte, jaký používám make-up. Tak je to tady ten HD Liquid Coverage od Catrice a já mám odstín Warm Beige 040. Vydrží mi fakt dlouho. Je teda naprosto super, co se týká cena versus výkon, tak je to úplně perfektní make-up, jo. Tak nic, já to jdu tady vyčistit, umýt a pak se musím převlézt, protože už je mi mírné horko ve svetříku. Ráno právě bylo takové chladno, ale teďka, jak už mraky se rozestoupily, svítí krásně sluníčko, tak už pociťuju, že je mi horko. Vezmu si kouzelnou hadřičku od Viledy a jdu teda umýt ještě to zrcadlo. A se musí pořádně vyždívat, aby byla fakt jenom vlhká, ale aby z ní nekapala ta voda. Vidíte, to ještě trošku bych klidně mohla. A pak funguje dobře, ale pokud teda tam je fakt trošičku víc té vody, jenom malinko, tak vám to nechává tečky, teda aspoň mě. A teda nesnesu. Teď je to jenom tak vlhké, takže to krásně vyleští a jsem spokojen. Jinak, když už jsem tady u toho krému, stále jsem ho neotevřela. Já totiž teďka využívám všechny, tam nevím, jestli to vidíte, ale mám tam všechny vzorky různých krémů a tak. No, ale prostě tenhle krém, vidíte to, poprvé ho i takhle vytahuju. Tady je důkaz místo slibu. Vidíte, že tam pořád je ještě i takový jako plastový kryt nebo uzávěr, který se musí oddělat, že jo, aby se ten krém mohl vymačkávat. Pak si ho nechávám až na dobu, kdy nebudu mít vůbec nic na tu papulu a využiju ho a budu vám moc říct teda, jaký je. Asi jste čekali, že ho otevřu dřív, že? Co mám teda už ale téměř dopotřebované, tak je tady ta My Way od Giorgio Armani, co mi Fido posílal. Voňavka, vidíte, to je tam malinko. A uvažuju, že si koupím plnou velikost, protože mi fakt voní. Z začátku to bylo takové, že mi to vonilo, ale nebyla jsem si úplně tak jako 100% jistá, ale každý den jsem se s tím jemně nastříkala. A fakt mi je příjemná ta vůně, takže asi si myslím, že si brzo budu kupovat, protože já mám ještě, jak víte, tady Barbery Weekend a to už mám strašně dlouho a pořád tam mám takovou trošičku, takže až tohle dopotřebuju, tak si pak koupím buď to opět tyhle dvě, anebo jenom jednu. Tady mám teda noční krém, ten jsem si kupovala, protože na noc si dávám, že jo, jiný krém než přes den, tak to jsem si musela koupit, ale jinak vůbec nekupuju žádné krémy a nic, protože spotřebovávám. Taky spotřebovávám tady ten cleanser od The Ordinary. Ještě furt nejsem schopná ho spotřebovat, já ho nemám ráda. On je takový hustý a vy ho musíte rozetřít mezi prsty, aby se z toho stal takový olejček. Pak vám to tu pleť jako vyčistí a tak, ale nebo jako vyčistí ten make-up odstraní, ale já už bych to znova nekoupila, takže za mě ne. Potom tady mám tu svoji dlahu, nebo jak se tomu říká, protože já už jsem to několikrát natáčela, aby byla upřímná, ale nikdy jsem to do videa, do vlogu nepřidala, vždycky jsem to jako přehodila, protože jsem si říkala a není to důležité. Ale ten můj prst, já vám to ukážu. Když sledujete vlogy pravidelně, tak víte, že jsem sebou křápla na kole, tak jsem jako pěkně si ten ksicht dorypala, dorila a taky jsem si narazila prst. Ale teďka už je to přes měsíc nebo měsíc a půl. No ale i přesto, že na obličeji teda fleky mám, zakrývám to make-upem, doufám, že se to časem úplně, že to jako zmizí, tak ten můj prst mě pořád bolí. Já jsem byla na rentgenu, rentgen ukázal, že to zlomené nebylo, takže jsem si říkala, že je naražený a že to bude v pohodě. Běhla taková doba a já jako mám neustále nateklý tady ten prostředník, takhle na vás jako nepěkně ukážu prostředníky. A já myslím, že to vidíte, že jako vidíte, jak tenhle, počkejte. Jak jako mám ten prostředník, opravdu vidíte to nateklý, ten kloub, a i skřivený. A jako bolí to, vlastně já ho neohnu, takhle to vidíte, jak normálně ohnu prostředník.
A tady tohle je maximum, na jaké já můžu ohnout ten můj prostředník na levé ruce. Mě to tak strašně omezuje, já nemůžu nic pořádně chytnout tou levou rukou, protože prostě ten prostředník mám nefunkční, když beru hrnec, tak podívejte se, já víc jak takto ten prst neohnu, než ty ostatní prsty. Já ho nemůžu vlastně ani takhle sklopit, vždycky ho mám v téhle poloze, jakože nahoru. A když mám zatnout pěst, tak tohle je maximum, na kterou můžu tu pěst zatnout. Mně to jako nejde. Takže asi zítra, už se na to chystám hrozně dlouho, furt čekám, že se to zlepší. V lékárně mi paní řekla, že pokud to trvá už opravdu měsíc, což teď už je přes měsíc, už je to taky nějaká doba, co jsem v té lékárně byla, tak rozhodně mám jít k doktorce. Když mě do toho někdo narazí, tak mi to pořád strašně bolí. Takže možná zítra půjdu k doktorce. Já jsem chtěla jít minulý týden, ona měla zrovna dovolenou, zase to tak blbě jako nevycházelo. Takže to je prostě já a můj prst, jak jsem si myslela, že nejhorší bude ten ksicht, který jsem měla víte, v jakém stavu, tak vidíte to, nakonec nejhorší z toho celého pádu nebyl ani ten ksicht, ani ty dodrané nohy, ale prst, který vlastně začal bolet až následující den, mírně. No a teď máme takovou dobu po té nehodě a já jako nejsem schopná ten prst ohnout. No nejsem schopná to ohnout. Nic, já to tady požuchlit a vidíte to 2 hodiny a já stále, no vidím to, že se půjdu projet, když tak večer, doufám. Co mi to tady bzučí? Jsi zase vosa, ale to mě spíš přijde, že to bzučí masažka. No jinak tady ty 2 fleky, to mám taky z toho pádu, jo, to jsem ale říkala, že tam určitě zbydou jizvy takové hnusné. Doprala mi pračka, takže to je další věc, kterou půjdu zas udělat. Znáte to, že jo? Jako naplánujete něco a potom furt něco dalšího vám musíte udělat tak, než vám přijde do cesty, ale prostě musíte to udělat. Není to krásně, takže tohle se taky ještě pověsí. A tak. No a pak budu mít akorát tak čas se převléct a jít pro Adamka. Takže nějaké moje dopolední ježdění na kole nepřipadá v úvahu. Co se týká zahrádky, tak všechny rostlinky přežily kromě jedné. A to byla tahle rostlinka, která byla teda největší z nich a nepřežila. Tahle se daří dobře, vypadá to, že všechno v pohodě. No a tahle nám dokonce začala kvést. My jsme právě za Adamkem dodělali domácí úkol, dělali jsme cvičné psaní, čtení. Ještě si dodělával nějakou trošku matematiku, teď šel za kamarádem, protože my máme teda u nás doma pravidlo, že napřed se dělají úkoly, teda když přijde ze školy, tak má půl hodinky takové pro sebe, jo, odpočinek a tak, nebo hodinku, záleží na tom, kolik hodin přicházíme. Máme nejradši, když se to jakoby odškrtne z toho stolu hned a potom už na to nemusí člověk myslet. Navíc, když to má tak čerstvě v té hlavě z té školy, tak je to lepší, než kdyby jsme to dělali po pár hodinách, jo, takže tohle u nás funguje teda nejlépe. On teďka šel se svým kamarádem, může si hrát, může si dělat, co chce, v podstatě na zahradě jsou a potom přijde domů, dá si večeři, jde spát, jo, a už nemusíme myslet na to, že ještě máme třeba, já nevím, číst nebo tak. Takže já jsem ráda, no samozřejmě, že nějaká jízda na kole u mě dneska teda vůbec neproběhla. Taky jsem vyřízená, teď už rozhodně nejdu nikam. Mám své dny, je to druhý den a víte, jak to je, když máte ten první, druhý den, tak to je takové jako, že vás vždycky buchne ta únava. Mně přijde, že jsem v pohodě a potom bum a totálně jsem vyšťavená, takže to teď momentálně zažívám. Tak fakt jako poslední, co by se mi chtělo, je jít na kolo. Takže nejdu, ani bych nemohla, pol ještě není doma. No, takže tak, takže tímto asi ukončím ten dnešní vlog, jo. Ani jsem teda nebyla v tom DM-ku, jo. Ani jsem si nekoupila make-up, takže to si myslím, že udělám zítra. Že si tam skočím, protože už ho mám fakt úplně na dně. A ještě potřebuji koupit mop. Jo, já jsem vám dávala echo na Instagramu před už nějakou dobou, ptala jsem se, jestli byste mi nemohli doporučit mop a měla jsem teda Viledu, jste mi doporučovali, tu XXL, myslím, tak se to nějak jmenuje. A potom mě psala i nějaká paní, že normálně si koupila profesionální mop, velký, jo. Já jsem se na to dívala, ale zase říkala, že samozřejmě je to trošku dražší a vydrží to v podstatě navždy.
Ale ono je to docela dost těžké, takové to má to sice kolečka, ale já vím, jak jsem s tím dělala, když jsem chodila uklízet, jo, když při škole, tak to bylo těžké prostě táhat to v těch rukách. Takže asi do toho nepůjdu, i když si myslím, že jo, že by to asi vydrželo nejdéle. Tak určitě mi můžete dát vědět pod dnešní video, jaký mop u vás doma používáte, co můžete odpřísát, že je nejlepší. Ještě u té vyledy jsem se dívala, hodně lidí si stěžovalo na délku té tyče, ale potom mi psala jedna paní, že jí vyhovuje ta délka a že i její dvoumetrový manžel používá, že je jako v pohodě. Tak mi dejte vědět, jo, a nechci teda mop, který má takové ty, víte co, takové ty vlasy, taková ta štětka, to nechci. Chci normálně klasický mop, který mi pěkně vytře podlahu, nebo on mi ji sám bohužel nevytře, se kterým já pěkně vytřu podlahu. Ale furt se nemůžu rozhodnout, tak furt vytírám jako ručně, jo. Kýbl a ruce a tak, tak taky to jde. Ale samozřejmě s tím mopem je to rychlejší. No a tímto já ukončuju teda dnešní video, jo. Mějte se hezky, doufám, že jste si vlog užili a budu čekat na vaše reakce ohledně mopu, pak už se snad rozhodnu, který, do kterého půjdu. No a tak, takže přátelé, zdravím, loučím se, dobrou noc, hezký den, záleží na tom, kdy se na vlog díváte. Můžete sledovat i náš Instagram nebo Facebook. Odkazy najdete jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. Musela jsem si udělat kafe, protože fakt vidíte ty moje oči, kruhy, jsem vyřízen. Možná si půjdu dělat ještě jedno, abych vydržela a neodpadla. A možná bych si mohla vzít i knížku a chvilku si číst, protože fakt na mě padla únava, nechce se mi nic. No. Takže přátelé, ahoj.